Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme týdenní slevy a bonusy, co jsou v GTA Online pro tento týden. Jak jste si mohli všimnout, tak sníh je konečně pryč a se sněhem odešly i vánoční eventy. Do hry tento týden byla přidána nová obtížnost, a to Hard Mod do Dex misí. A když ty mise dohrajete znovu na těžkou obtížnost, tak získáte nějaký odměny. Do hry byl taky přidán Gunven. Gunven bude každý den měnit lokaci a dneska ho můžete najít na Power Station. Gunven je úžasný pro nový hráče, protože v této dodávce si můžete koupit sticky bomby, heavy sniper, RPGčko, i když máte level 1, a to v ammunitionu nejde. Dále si taky můžete koupit combat shotgun, která se nacházela doteď na Caillou Periku, a všechny zbraně, co tady jsou levnější než v ammunitionu, a taky si tady můžete koupit například molotov, a už taky i oficiálně railgun, a to za 657 tisíc. Do hry taky bylo přidáno 6 nových komunitních jobů. Na ty nový komunitní joby jsou i double bonusy a abych to nezdržoval, to jsou všechny double bonusy pro tento týden. Pohodem vehicle pro ten týden je Jester RR. A price rate vozidlo je Karakara. Abyste tohle vozidlo získali, tak musíte být top 3, 5 dní po sobě v kárných závodech. No a teď se jdeme podívat na slevy. První sleva je na RT3000, druhá sleva je na Dominator ASP a třetí sleva je na Karim Premium. Čtvrtá a taky poslední sleva je na Bunker. A taky na jeho vylepšení. A to je pro tohle video vše, co bych vám doporučil, určitě kupte Bunker, pokud ho tady ještě nevlastníte, určitě taky vyzkoušíte Gunven, jsou tam levnější věci než ammunitionu. A to je opravdu vše, já doufám, že se vám video líbilo, byl bych moc rád za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem. Jako je Cookies, Pegasus, Infinity, Roxy, Taffy, Rofolko, Mandy, Adroman, Flypot, Filip Šafránek a Big Homie Matěj. Díky omis, mějte se a ahoj.